Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Ram Ram Hare Hare. Jai Jai Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Rama Hare Hare. Jai Jai Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda, Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda, Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Rama Hare Hare. Sri Caitanya-caritamrita ki Jai. So there are a number of chapters in Caitanya-caritamrita which deal with the Ratha Yatra. Je mnoho kapitol v Caitanya-caritamritě, které se zabývají ratajátrou. First, the devotees were daily performing Harinam all over the city. První oddaní dělali Harinam po celém městě. And that Harinam was so attractive that people came running from everywhere. Ten Harinam byl tak přitažlivý, že lidé se odevšad se běhli. Devotees were dancing and jumping high. Oddaní tančili a skákali vysoko do vzduchu. They were chanting in great ecstasy. Zpívali ve velké extázi. Because they were full of Krishna prema. Protože byli naplněni Krishna prémou. And because of their love for Krishna, they didn't care about the world, they didn't care about the people. A díky té lásce ke Krishnovi se nestarali o svět ani o lidi. They cared, but they did not try to make an impression. Starali se, ale nesnažili se na někoho udělat dojem. They did not try to show off or anything like that. Nesnažili se před někým ukázat nebo něco podobného. They were simply in ecstasy, glorifying the Supreme Lord. Jednoduše v extázi opěvovali nejvyššího pána. And they were very happy to share that with the people. Byli velice šťastní, že se o to mohou podělit s lidmi. So all the people of Jagannath Puri became completely ecstatic. Takže všichni lidé v Jagannath Puri byli v plné extázi. Everyone was talking about these amazing kirtans. Každý mluvil o těch úžasných kirtanech. And the festival continued further. A festival nadále pokračoval. Then it was the time for the sannyasis. A pak přišel čas na sannyasu. Because before Ratha Yatra there is sannyasis. Protože před ratajátrou je sannyasu. A few weeks earlier there is the bathing of Lord Jagannath.
o několik týdnů předtím probíhá koupání Pána Jagannatha. And it is said that Lord Chaitanya, he personally partook in that bathing ceremony of Lord Jagannath. Řečeno, že Pán Chaitanya se osobně zapojil do té ceremonie koupání Pána Jagannatha. This would take place at the Narendra Sarovar on the outside of the Jagannath Mandir. A to se událo na místě, které se nazývá Narendra Sarovar, který je trošku mimo ten Jagannathův Mandir. And then just nearby there was a building, a palace with a roof, and that was reserved for the queens. A poblíž byl palác s takovou střechou a to bylo zarezervováno pro královny. And every year they had the perfect view of the entire ceremony. A každý rok měli vlastně takový dokonalý výhled na tu celou ceremonii. But this year the king said that the roof was reserved for the associates of Chaitanya Mahaprabhu. Ale tento rok ohlásil král, že ta střecha je zarezervována pro společníky Pána Chaitanya Mahaprabhu. So all the queens were like, a bit upset. Takže všechny ty královny byly trochu rozčílené. And they were put on the roof of a building just sort of next to it, second best. A byly vlastně umístěny na střechu budovy, která byla vedle, což byla až jakoby na druhém místě, druhá třída. The queens didn't like that second best. A těm královnám se nelíbilo být na tom druhém nejlepším místě. But then sannyasis began. Ale potom započala ta sannyasis. And everyone became a bit ecstatic. A každý byl tak trochu v extázi. The water was bouncing off the body of Lord Jagannath and glistening in the sun. Ta voda se vlastně drážela po tělo Pána Jagannatha a zářila ve slunci. And then Lord Chaitanya began to dance in front of Lord Jagannath. A potom Pán Chaitanya začal tančit před Pánem Jagannathem. And so many tears were shooting from his eyes in all directions that there was more water coming from the body of Chaitanya Mahaprabhu than the body of Lord Jagannath. A tolik slz příštilo vlastně z Pána Chaitanya Mahaprabhu do všech stran, že to bylo víc vody, než kterou vlastně byl omyt Pán Jagannatha. When the queens saw that amazing spectacle, they forgot all about which roof they were sitting on. A když ty královny viděli ten úžasný pohled, tak zapomněli na to, na jaké střeše vlastně se na to dívají. And actually they became humbled and felt happy. Yes. A ve skutečnosti začali být pokorné a začali být šťastné a říkali ano. Let the devotees of Lord Chaitanya sit on our roof. Jen ať oddaní Pána Chaitanya sedí na naší střeše. After all, they are all great pure devotees. Nakonec jsou všichni velcí čistí oddaní. Let us serve them. Tak jim budeme tímto způsobem sloužit. And in this way, within the queens, the devotee won over the female pride. Takže tak v těch královnách ten oddaný zvítězil nad tou pýchou těch královen. So such a transcendental event it was. Takže to byla taková transcendentální událost. And then it was Rath Yatra. Potom nastala Rath Yatra. Well, of course, first the Gundicha temple had been cleansed. Samozřejmě nejprve byl vyčištěn chrám Gundicha. That was quite an event. A to byla taky docela taková velká událost. To prepare the place for Lord Jagannath. Aby bylo připraveno místo pro Pána Jagannatha. Because he's Krishna, so it must be the best. Protože on je Krishna, takže to všechno musí být nejlepší. For Krishna we can only offer him the very best we have. Krishnovi můžeme nabídnout pouze to nejlepší, co máme. So Lord Chaitanya was very enthusiastic about cleaning the Gundicha temple, and with his own cloth he was sweeping the floor. Takže Pán Chaitanya byl velice nadšený vyčistit ten chrám Gundicha a svým vlastním oděvem tam vlastně zametal nebo vytíral tu podlahu. Meanwhile they were bringing brooms for all the devotees and everyone was sweeping. A mezi tím přinesli smetáky pro všechny oddané a každý tam vlastně zametal.
And everyone was collecting a pile of dust. A každý hromadil nějakou takovou hromádku té špíny, toho prachu. And the pile of dust that was cleansed by Sri Chaitanya Mahaprabhu was greater than the pile of all the devotees together. A ta hromada prachu, kterou nashromáždil pán Chaitanya, byla mnohem větší než hromady všech těch oddaných dohromady. And Sri Chaitanya Mahaprabhu would look how much dust everyone had collected. Sri Chaitanya Mahaprabhu kontroloval, kolik prachu jednotliví oddaní nashromáždili. And when he saw someone had collected only very little dust, A když viděl někoho, kdo nashromáždil pouze trošku prachu, he would chastise that person. tak tu osobu pokáral. Yeah. In this way, the cleansing of the temple was going on. Takže tímto způsobem probíhalo čištění toho chrámu. Of course, the Supreme Lord will do the major cleansing of the heart. Samozřejmě nejvyšší pán udělá to hlavní čištění srdce. But every devotee has to make the endeavor to cleanse the heart. Ale každý oddaný musí vynaložit úsilí, aby očistil srdce. Otherwise, manurateena sati tavatu bahi. Otherwise, if we are not cleansing the heart, then we are riding in the chariot of the mind. Protože jinak, když nečistíme to srdce, tak jedeme na kočáře naší mysli. And since the chariot of the mind, it can go anywhere and everywhere. A ten kočár mysli může jít kamkoliv. And even if one now may have many good qualities, the chariot of the mind will take us astray. A dokonce i když nyní má někdo mnoho dobrých vlastností, tak ten kočár naší mysli nás vezme stranou pryč. We must embrace purity. My musíme obejmout tu čistotu. With faith that Krishna will strengthen us. S vírou, že Krishna nám dá sílu. He is the supreme pure. On je ten nejvyšší čistý. Whoever or whatever comes in touch with Krishna becomes purified. Kdokoliv nebo cokoliv přijde do styku s Krishnou, tak je očištěno. Any place where Krishna has been has become pure. A i místo, kde Krishna pobýval, se očistí. Any person who has been in touch with Krishna becomes pure. Jakákoliv osoba, která se přišla do styku s Krishnou, se stane čistou. Still, we must also embrace purity. Stále my sami také musíme tu čistotu obejmout. There's some austerity there. Je v tom určitý druh odříkání. It requires control of mind and senses. Vyžaduje to ovládání mysli a smyslu. But it's very rewarding at the same time. Ale samozřejmě nás to velice odmění. It's very nice. Je to velice pěkné. Just like when we chant 16 rounds. Právě jako když zpíváme 16 kol. That's very nice because that was the number that Srila Prabhupada asked for. Je to velice pěkné, protože je to počet kol, o který nás Srila Prabhupada požádal. And if we fulfill that number, then we can feel his blessings. A když vyplníme tu kvotu, to číslo, tak budeme cítit jeho požehnání. And we feel free. A cítíme se svobodní. If we are in any lower number, then there's some guilt. Když zpíváme nějaké menší číslo, tak je v tom určitý pocit viny. I know, I should be doing better. Já vím, že bych to měl dělat líp, já to vím. And every holy name is mixed with I know, I should be doing better. A každé to svaté jméno je potom smícháno s tím, já vím, že bych to měl dělat líp, já vím. And it's like a rasgula with tomato chutney on top. Je to jako rasgula s takovým rajčatovým čatním na vrchu. It's not really what a rasgula is meant for. Není to prostě tak, k čemu by ta rasgula měla být určena. The holy name is meant to be dripping in happiness. To svaté jméno by mělo vlastně být nasyceno tou extází. Not to be dipped in feelings of guilt. A nemělo být ponořeno v těch pocitech viny. In feelings of insufficiency. V pocitech nedostatečnosti. Therefore, a little
mind control is needed. Proto je zapotřebí trochu ovládání mysli. Take a deep breath. Trošku hluboce se nadechnout. Mind control. Mysli, ovládej se. Senses withdraw like the tortoise. Smysly, stáhněte se, jako želva. Only let them out for devotional service. Dovolte jim jít ven pouze za oddanou službou. Otherwise, withdraw. Jinak je stáhněte. In this way, the tortoise lives very happily in its shield. A tímto způsobem ta želva žije velice šťastně ve svém krulíře. Like this way, we must seek transcendental protection. A tímto způsobem musíme vyhledávat tu transcendentální ochranu. We must construct that ourselves. Musíme to sami vybudovat. A spiritual shelter. To duchovní útočiště. Yes, we put on the glasses of Srimad Bhagavatam. My si dáme vlastně, nasadíme ty brýle Srimad Bhagavatam. Vite ritam yat prati yatana prati chatmani tat vidyat atmano mayam yato tama yato vasa. Isn't that impressive? Není to vlastně dojemné. That is one of the 4 key verses of the Bhagavatam. To je jeden z klíčových veršů Srimad Bhagavatam. Just in that one verse, the whole meaning of the Bhagavatam is captured. Jenom v tomto jednom verši je vlastně zachycen celý význam Srimad Bhagavatam. I just put it on my eyes. A já jsem si to právě nasadil na své oči. Blissful, isn't it? Je to blažené, není to tak? Yes. It means that whatever we see, Znamená to, že cokoliv vidíme, we measure the value of it tak měříme cenu té věci. by its relationship with Krishna. Na základě toho, jaký to má vztah ke Krishnovi. Brilliant, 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 Watson. Úžasné, úžasné, mocné, briliantní. Watson. Mocné. Watson, yeah. This is- It's evident. Je to důkaz. Yes. So in this way, we have found a brilliant answer. A tímto způsobem jsme získali briliantní odpověď. A brilliant answer. Because our whole life has been, like trying to figure out what is the value of something. Protože celý život se snažíme zjistit, jaká je cena čehokoliv. Is it worth the trouble? Chocolate? Stojí to za ty problémy? Is it? I think he didn't translate it properly. Is it worth the trouble? Means is it worth the effort? Je? Yeah. Je. Yeah. Okay. Stojí to za to úsilí, když to přeložíme jinak. Okay. Yeah. So much confusion in life. Tolik zmatení v životě. In so many cases, questions arise. Doubt. What to do? What to do? Tolik otázek vyvstává. Co dělat? Shall I go left? Shall I go right? Měl bych jít doleva nebo doprava? Shall I get married or shall I not get married? Měl bych se oženit nebo ne? It's a difficult question. Je to těžká otázka. Both positions have their advantages. Obě ty otázky mají své výhody. When you're not married, you're free to do what you want. Když nejsi ženatý, tak si svobodný dělat, co chceš. Okay, but when you're married, you get someone who serves you breakfast. Když jsi ženatý, tak máš někoho, kdo ti slouží snídaní. And you can fight over which one is going to serve which one.
a můžete bojovat o to, kdo bude sloužit komu. Like that, marriage is full of excitement. Tímto způsobem manželství je plné vzrušení. Many inspiring exchanges. Probíhá tam mnoho inspirujících výměn. And it costs a lot of money also. Stojí to taky hodně peněz. But, you know, the question arises, is it worth it? A vyvstává ta otázka, stojí to za to? You know, every moment, suddenly it comes upon us, you know, on a day and think, is this really all worth it? V každém okamžiku vyvstává tato otázka na mysli, stojí to opravdu za to? And it's like both men and women have that, you know, yeah? Like the ladies also, they have days where they think, why don't I just throw the bum on the street? Zažívají to muži i ženy a někdy i dámy mají ten pocit, proč prostě jenom neodpálím na ulici bombu. And men sometimes thinks, why don't I get the latest model? A proč, přeložil jsem to správně? Myslím, že to, tak mě opravte, prosím, Is já that jsem the to phone? slyšel. Like Bomb. a phone? Throw a bomb on the street? You said Pam. Bomb. That was for the ladies. Aha, proč neodhodím ten hrb na ulici? Sorry, I heard. So you got a little behind. Yeah, I was checking. It's okay, you're checking. Prostě proč toho svýho chlapa nevyhodí na ulici? Jo, bám toho z Vandr, takový lesáka. It's corrected, Maharaj. Apologize. That apology is not good enough. I think you should, both you should take 5 minutes to apologize. Was too short. Vždy se omlouvám. Yeah. Anyway, so many questions come up. Takže mnoho otázek vyvstává. Questions of life arise in the mind. Takové životní otázky vyvstávají v mysli. What to do? Co dělat? People ask me hundreds of such questions all the time. What should I do? Lidé se mě ptají stovky takových otázek, co bych měl dělat. And always the should I get married, should I not get married question. God, how many times they ask me that question. A vždycky se mě ptají na tuhle otázku, mám se oženit nebo se nemám oženit. Bože, kolikrát se mě už na to ptali. My answer is quite easy. To those who say, should I not get married, I say yes. A moje odpověď je jasná. Těm, kteří se mě ptají, neměl bych se oženit, říkám ano. To those who say, should I get married, I also say yes. A těm, kteří se mě ptají, měl bych se oženit, já říkám taky ano. I mean, you know, and in the end of the day, it's hard to say. A na konci dne je těžké říct. I mean, every situation has its austerity. Protože každá situace má své odříkání v sobě. And at the end of the day, you can decide which austerity you like the best. A na konci dne se můžete rozhodnout, které odříkání máte raději. I know which one I like the best. Já vím, které mám já raději. And you know which one you like the best. A vy taky víte, které máte raději. And like that, we can argue a long time. Tímto způsobem můžeme dlouhou dobu argumentovat. But when we look through the glasses of the Bhagavad, then it starts to look different. Ale když se podíváme skrze brýle toho Bhagavatamu, tak to začne vypadat jinak. Because we measure everything by how favorable is it for Krishna. Že vše měříme na základě toho, jak je to prospěšné ve vztahu ke Krishnovi. Do I need this for Krishna? Potřebuji toto pro Krishnu? My mind wants it. Má mysl to chce. Is it good for Krishna? Je to dobré pro Krishnu? Not so sure. Nejsem si tak jistý. Then don't do it. Tak to nedělej. Like that. Tímto způsobem. Yeah. Like that. Everything becomes clear. Všechno bude jasné.
So, in the middle of the devotees who were preparing for Ratha Yatra and cleansing the temple, the devotees had all transcendental knowledge. Takže mezi odanými, kteří se připravovali na Ratha Yatru a čistili ten chrám, odaní měli to transcendentální poznání. And they knew that they were depending on mercy. A věděli, že závisí na milosti. You know, just trying to be a good devotee is not so easy. Protože jenom se pokoušet být dobrým odaným není tak snadné. Over the years, it doesn't just become so easy to maintain. Není to tak snadné to udržet po celou dobu, po ta léta. Because in the beginning it's easy. All we have to do is say no. Protože na začátku je to jednoduché. Všechno, co musíme dělat, je pouze říkat ne. No, Maya, I've had enough. No. Ne, Májo, už jsem měl dost. Ne. But that is like saying no is like unloading a truck full of bags. Ale když říkáme ne, tak je to jako když vykládáme nákladák plný pytlů. So, you know, it's like, let's say every bag is 10 kilo. We can lift. Řekněme, že každý ten pytel má 10 kilo a můžeme ho zdvihnout. But if there's 1,000 bags on the truck, ale když je tam 1000 pytlů na tom nákladáku, you know, it's like the first bag of 10 kilo, no problem. 10 bags of 10 kilo, no problem. After 10 bags, after 50 bags, oh. Takže první pytel 10 kilový žádný problém, prvních 10 pytlů 10 kilový žádný problém, potom už to začínáme cítit a 50 pytlů. If spiritual life is not saying no, no to Maya, no, no, no. Each time we say no, it begins to become heavier. Je duchovní život o tom říct si Máje ne. Pokaždé, když řekneme Máje ne, tak je to o něco těžší. In spiritual life, it must be based on yes, not on no. V duchovním životě to musí být založeno na ano a ne na pouze ne. No is also there, but yes is more important. Ne, tam samozřejmě také je, ale to ano je více důležité. Yes, I'm going to chant. Yes, I'm going to read. Yes, I'm going to serve. Yes. Ano, já budu číst. Ano, já budu sloužit. Ano, já budu zpívat. All those things. And then it's easier to, oh yes, no to sinful activities. I'm too busy anyway. Ano, říkáme ne hříšným činnostem, protože jsem stejně příliš zaměstnaný. So all the devotees of Lord Chaitanya, they were like that. Všichni odaní Pána Chaitanya byli právě takoví. Fully absorbed in serving Krishna. Plně pohroužení ve službě Krishnovi. And they knew that it's not just a matter of saying yes and no in spiritual life. A věděli, že to není jenom o tom říkat ano či ne v duchovním životě. But we need mercy. Ale že potřebujeme milost. Because the more mercy you get, the more easier it becomes to say yes to anything related to Krishna. Protože čím více milosti získáme, tím snazší bude říci ano ve vztahu ke Krishnovi. So during the cleansing of the Gundicha temple, at one point they brought pots of water. Takže během čištění toho chrámu Gundicha v jednu dobu přinesli hrnce s vodou. And all the devotees were competing, trying to cleanse the temple as nice as possible. Všichni odaní soutěžili v tom, že se snažili ten chrám vyčistit, jak nejlépe to bylo možné. Some were taking the water and throwing it really high against the ceiling to get the mercy of Chaitanya Mahaprabhu. Někteří vzali tu vodu a snažili se ji vyhodit co nejvýš ke stropu, aby získali milost Pána Chaitanya Mahaprabhu. Others were washing the walls. Jiní umývali stěny. It said at that time everyone was saying Krishna, Krishna, Krishna. Je řečeno, že v té době každý takhle zpíval Krishna, Krishna, Krishna. There was only one language, Krishna.
Existoval tam jediný jazyk. Krishna. Nothing else. Nic jiného. If someone wanted to say, can you give me that pot of water, they would just say, Krishna, Krishna, Krishna. Když někdo chtěl říct, podej mi ten vlastně kýbl s vodou, tak řekl Krishna, Krishna, Krishna. And someone else would take the pot of water and say, Krishna, please. Někdo vzal ten hrnec s tou vodou a řekl Krishna, ano, prosím. And then for thank you, Krishna. A jako děkuju, taky Krishna. So everyone was only saying Krishna, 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 Krishna. Takže každý pouze říkal Krishna, Krishna, Krishna. But everyone understood each other. Ale každý jeden druhému rozuměl. They were throwing the water all around the temple and all the dirt was washed away. Oni vlastně takhle šplíchali tu vodu po celém chrámu a všechna ta špína byla smyta. And Chaitanya Mahaprabhu was also partaking in ecstasy. Chaitanya Mahaprabhu se také začlenil v extázi. And then one devotee suddenly, instead of throwing the water somewhere on the temple to clean, took his water and threw it on the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu and drank the water. A najednou jeden oddaný, místo toho, aby špíchal tu vodu po tom chrámu, vlastně špíchnul tu vodu na nohy Chaitanya Mahaprabhu a potom tu vodu vypil. Very intelligent. Bylo velice inteligentní. He was a devotee from Bengal. Byl to oddaný z Bengálska. So Chaitanya Mahaprabhu called Swarup Damodar, Takže Chaitanya Mahaprabhu zavolal Swarupu Damodara, who was the senior most of all the Bengali devotees. který byl nejstarší mezi těmi bengálskými oddanými. He said, look what your Bengali devotee has done. A podívej se, co tvůj bengálský oddaný provedl. And then he showed him, he just drank the water off my feet, and well, Swarup Damodar was thinking, pretty good. Tady prostě jenom vypil noc, která měla moje nohy. Swarup Damodar si myslel, docela dobrý. But externally he said, very bad. Ale vnějšně takhle jako hrál, bylo to velice špatný, co udělal. And he grabbed him by the neck, you know, and so that Chytilo za krk. the devotee was still ecstatic. Byl stále v extázi. And he threw him out the temple. A ono vyhodil z chrámu. Like that. So many pastimes were there. Tam probíhalo různých zábav. And then it was Ratiyatra. Potom nastala Ratiyatra. And of course Ratiyatra is the biggest preaching. Samozřejmě Ratiyatra je tím největším kázáním. Anyone who sees Lord Jagannath, it is the end of his material existence. Pro každého, kdo vidí Pána Jagannatha, je to konec jeho materiální existence. May still take some time, but the beginning has been made of going back to God. Stále potřebujeme nějaký čas, ale bylo už to začala, ta cesta zpátky Bohu. So many people are seeing, getting the mercy. Tolik mnoho lidí ho vidí a získává jeho milost. Those who pull the ropes, they become active in service, they still get more. Just touch the rope, you already got so much benefit. Ti, kdo tahají ten provaz, tak získají tolik benefitu, tolik milosti. Když se jenom dotkneme toho provazu, tak získáme obrovský prospěch. What to speak when you pull that rope? I hope you pulled the rope, did you? Co se dá říci potom, když ten provaz táhneme? Já doufám, že jste ten provaz táhli. Táhli jste ho? Yeah, he went to Ratiyatra and he didn't pull the rope. Ooh, Když jsi šel na Ratiyatru a netáhl si za provaz. have to pull the rope. Yeah. Mr. Czech also. Trying to imitate you. Yeah. So much mercy is there. Takže je tam tolik milosti. But that's of course not everything. A to samozřejmě není všechno. Because when Lord Chaitanya was pulling the chariot of Lord Jagannath, he was dancing in front of the chariot in the greatest ecstasy. Že když pán Chaitanya táhl ten vůz pána Jagannatha, tak před tím vozem ještě tančil v obrovské extázi. Because he knew now I'm taking Krishna back to Vrindavan. Protože věděl, teď právě beru Krishnu zpátky do Vrindavanu.
Because after all, Ratha Yatra means that once after Krishna had left and went to Mathura and went to Dwarka, he was always promising coming back to Vrindavan, just have to kill a few more demons. Protože o tom je právě Ratha Yatra, že když vlastně Krishna opustil Vrindavan a odešel do Mathury a Dváraky, tak neustále sliboval, že se vrátí zpátky, jen co zabije několik dalších démonů. So then there was this eclipse. Takže potom bylo to zatmění of the sun. Yeah, I didn't say that, right? I just said eclipse. Potom bylo to zatmění Of the sun. slunce. And yeah, and so in India, that is considered to be very inauspicious. A to je v Indii považováno za velice nepříznivé znamení. So therefore, Vasudeva was thinking what to do. During this time of the eclipse, we'll all go to a holy place, Kurukshetra, and there we'll perform a big sacrifice. Proto si Vásudev myslel, co budeme dělat. Budeme na to svaté místo Kurukšetry a tam budeme dělat nějakou oběť. And it was there that everyone had assembled. A bylo to právě na tom místě, kde se všichni shromáždili. And then the gopis saw Krishna. A poté gopie uviděli Krishnu. In his royal dress, royal guard, royal chariot, everything royal. V jeho královském oblečení, s jeho královskou stráží, na jeho královském voze, všechno bylo královské. I know in Czech you don't have a king, but I guess president of the country. You can't come close, not so easy. Vím, že v Čechách nemáte krále, ale máte tady prezidenta a vím, že dostat se k němu blízko není tak snadné. Fencing, police everywhere. Jsou tam všude oplocení kolem a policie. So it was the same in Vedic times. A to bylo tak přesně i v těch védských dobách. So the gopis didn't like it, seeing Krishna on that chariot at a great distance in his royal dress. A gopím se to nelíbilo, když viděli Krishnu na tom voze, v tom královském oblečení, tak vzdáleného. They must have been thinking, why are you wearing a monkey suit? A mysleli si, proč nosí to opičí oblečení. Monkey suit. Yeah. You don't have that expression in Czech? No. We have in Dutch. It means like funny? Or? Yeah, apapak. Yeah, a monkey suit. To znamená jako legrační to opičí. Monkey clothes are not the most... So the gopis, they wanted Krishna back to Vrindavan. Takže gopie chtěli mít Krishnu zpátky ve Vrindavanu. They grabbed the reins of the chariot and pulled Krishna back to Vrindavan. Oni chytli otěže toho vozu a táhli Krishnu zpátky do Vrindavanu. So by pulling the chariot, we're going to Vrindavan. Tím, že táhneme ten vůz, jdeme zpátky do Vrindavanu. Going back to the spiritual world. Jdeme zpátky do duchovního světa. And at the same time, we bring so many others back. V tu samou chvíli přivedeme zpátky také mnoho dalších ostatních. And that's the whole ecstasy of the whole festival. A v tom je celá extáze toho festivalu. Every step in front of Lord Jagannath is a step closer to Vrindavan. Každý krok před pánem Jagannathem je o krok blíž ke Vrindavanu. So Lord Chaitanya was in the greatest ecstasy. Pán Chaitanya byl v obrovské extázi. So we have just celebrated that occasion. A my jsme právě tuhle událost oslavovali. So that's why yesterday after Ratha Yatra I spoke about Vrindavan. A to je důvod, proč jsem včera po Ratha Yatře mluvil o Vrindavanu. Because after Ratha Yatra, Lord Chaitanya went to Vrindavan. Protože po Ratha Yatře pán Chaitanya odešel do Vrindavanu. And even during Ratha Yatra I spoke about Vrindavan consciousness. A dokonce i během Ratha Yatry mluvil o tom vědomí Vrindavanu. And about the mood of Vrindavan. A o náladě Vrindavanu. The mood of complete dedication to Krishna. O náladě úplného odevzdání Krishnovi.
Everything for Krishna. Všechno jen pro Krishnu. So Ratha Yatra is meant to be a change. Takže Ratha Yatra je určena k tomu, aby nastala změna. It's meant to bring us closer. Je určena k tomu, aby nás přivedla blíže. Closer to Krishna. Blíže ke Krishnovi. And it does that. A tak to funguje. We do a lot of service. Děláme mnoho služby. It also brings us more together with the devotees. Také nás to více stmelí s odanými. You know, and it brings senior devotees. A také to přivádí starší odané. Like I stayed a few days extra after the Ratha Yatra. Jako já jsem zůstal několik dalších dnů po Ratha Yatře. So what's going on tonight is still part of Ratha Yatra, really. Takže to, co probíhá dnes večer, je také součást Ratha Yatry v skutečnosti. And we must serve Lord Jagannath. Ano, a my musíme sloužit Pánovi Jagannathovi. And Lord Chaitanya. Pánu Chaitanovi. And increase that service. A zvýšit tu službu. That's what Ratha Yatra is all about. To je vlastně pointa té Ratha Yatry. I mean, in Jagannath Puri, every year they build new chariots. Jagannath Puri každý rok staví nové vozy. And there's no screws used in the construction. A při té stavbě nejsou používány žádné šrouby. It's all pieces of wood that fit together. Jsou všechno kusy dřeva, které do sebe zapadají. And they've been building it like that for thousands of years, so they know what they're doing. A oni to takhle stavili po tisíce let, takže přesně vědí, co dělají. And then after the Ratha Yatra, they take the chariot and they use it like firewood for the deities. A po Ratha Yatře vezmou ten vůz a používají to jako dřevo na vaření pro božstva. So they send the chariots to the kitchen. That's it. Finish. takže oni pošlou ten vůz do kuchyně, kde ho vlastně jako spálí. And next year they build a new chariot. A potom další rok zase postaví nový vůz. So much service for Lord Jagannath. Takže tolik mnoho služby pro Pána Jagannatha. The whole arrangement, such a big arrangement. Takové velké přípravy. So much to do. Tolik, co se dá dělat. Yeah, you cannot just decide we're going to have a big Ratha Yatra. Doesn't work like that. Nemůžete se jenom rozhodnout, budeme mít velkou Ratha Yatru, tímto způsobem to nefunguje. You have to build that up. Musíte to postupně budovat. With devotees who do some service for Lord Jagannath. S odanými, kteří dělají službu pro Pána Jagannatha. And it's addictive. A je to návykové. So if you've done it, you want to do it again. Takže když jste to už dělali, tak to budete chtít dělat znovu. And next year we're going to do it better. A další rok to budeme dělat zase o něco lépe. Yeah. Someone said, if you leave the ladies alone, they will decorate for days. Někdo řekl, když necháte dámy o samotě, tak se budou zdobit po celé dny. Aha, ten vůz, pardon. Tak budou zdobit ten vůz po celé dny. So why only for days? Why not for nights also? A proč ne jenom po celé dny, proč ne po celé noci? So many things we can do. Tolik věcí, co se dá dělat. Invite more people. Dá se pozvat více lidí. Yes. Make it more and more amazing. Aby jsme to udělali více a více úžasné. So many things can be done. Tolik mnoho věcí se dá udělat. And then after a few days, we have the weekend following, we have a retreat in Lusce. A potom několik dní později budeme mít retreat v Lužci. And for the big kirtans, we put a tent somewhere on the field. A pro ty velké kirtany postavíme stan někde v polích. And I'll sit in there and rock the tent for a while. A já tam budu sedět a budu ten stan trošku tak jako rokovat. We can do so many things. Můžeme dělat mnoho různých věcí. You know, when we come in from outside, then we look at Prague from, they have so many nice things in Prague. Jako když přijdeme zvenčí, tak si myslíme,
Tady v Praze mají tolik pěkných věcí. Now they have nice place in Luště, countryside, fresh air. Teď mají pěkné místo v Lužcích, je to na venkově, je tam čerstvý vzduch. And here in this Harinam Mandir, you have to make noise, because otherwise, you hear constantly the noise from the street. A zde v Harinam Mandiru musíte neustále dělat nějaký hluk, protože jinak slyšíte ten hluk z ulice. So I think they chose the right name, Takže myslím, že jste proto vybrali dobré jméno. You have to have Harinam here, otherwise it's trams and sirens and everything. Musíte mít tady Harinam, protože jinak jsou tady ty tramvaje a ty auta. But it's in the middle of the city, so it's convenient. Ale je to uprostřed města, takže to je pohodlné. Did I say auto or did I say ambulances? Did I say sirens? That's accepted. No problem. Yes. So anyway, the point is that there's so many nice things. Je tu tolik mnoho pěkných věcí. Actually, all these things are valuable. Ve skutečnosti všechny ty věci mají svou cenu. And we can just use them for worshiping Krishna. A my je můžeme použít pro uctívání Krishny. And it will be very nice. Bude to velice pěkné. Sometimes different festivals. Někdy různé festivaly. Sometimes we come together for some seminars or whatever. Jindy se zase sejdeme za účelem různých seminářů nebo něčeho podobného. In old India, it used to be like that. V té staré Indii to tak bylo. You know, my dear children, a long, long time ago, before your mother was born. Víte, mé drahé děti, ještě dávno předtím, než moje matka se narodila. Vaše matka se narodila. At that time, there was no television. V té době neexistovala žádná televize. No computers. Žádné počítače. And no phones. Žádný telefon. Only some old phone on the wall somewhere. Pouze nějaké takové telefony na zdi staré. Even the table model did not exist. V té době ještě neexistoval takový ten telefon na stole. So anyway, the phones were very rare. Takže v té době byly telefony velice vzácné. Many people did not have a phone. Mnoho lidí nemělo telefon. When I was a kid, the neighbors didn't have a phone. My parents had a phone because my father was a businessman. Když jsem byl kluk, tak moji sousedi neměli telefon. Moji rodiče měli telefon, protože můj otec byl businessman. But he had to stand in the corridor with the phone because it was fixed on the wall. Ale on musel stát v chodbě, když telefonoval, protože to bylo opevněné na stěně. And the neighbors would come to make calls in our house. A sousedi chodili telefonovat od nás. I don't know who they were calling, but because not so many people had telephones. Já nevím, komu telefonovali, protože neexistovalo mnoho lidí, kdo by měl telefon. So a long, long time before your mother was born, there were no televisions. Takže dlouho předtím, než se narodila tvoje matka, neexistovaly žádné televize. So what did people do? Takže co lidé dělali? I tell you, we were sitting there at night with nothing to look at, nothing. Prostě jsme tam seděli během noci a vůbec jsme se nepodívali. You must remember. Vzpomínáte si? You know? Vzpomínáš si na to? I remember. Já se na to vzpomínám. Nothing to look at, we were just sitting there, you know? Can you imagine? Nedalo se na nic dívat a jenom jsme tam seděli. Dokážete si to vůbec představit? I mean, what were we doing? You know what to do? Takže co jsme dělali, co se vlastně dalo dělat? You know what we would do? Víte, co jsme vlastně dělali? We would just talk with each other. My jsme prostě jeden s druhým mluvili.
Not really, yeah. Yeah, we would talk with each other. Mezi sebou mluvili. That's kind of amazing, yeah? Anyway, so in ancient India also, it was the tradition that people would come together every night. Takže v té staré Indii bylo také tradicí, že se lidé každou noc takhle sešli. After work and after having something to eat, everyone would go to the temple and come together, do a little kirtan, little katha about Krishna. Po práci a potom, co se najedli, odešli do chrámu a tam společně dělali trošku katha o Krishnovi, trochu kirtanu. That was the tradition. To byla tradice. So this tradition has to come back. Takže tato tradice se musí navrátit. Somehow or other. It's not that it cannot be done. See, we think, no, that's not possible. Není to tak, že bys to nedalo realizovat. Možná si někdo myslí, že to není možné. If I can go to the temple one day a week, I'm doing good. Když se dostanu do chrámu jednou týdně, tak si vedu docela dobře. No, but people would go every day. Ne, lidé navštěvovali chrám každý den. Yeah, but you know, they were living close to the temple. Ale oni tehdy žili blíž chrámu. No. Some would live far. Ne. Někteří žili daleko. But they would go every day. Ale stejně každý den docházeli. Even if now you go to the city of Jaipur, so many devotees. Dokonce i když dnes navštívíte město Jaipur, tak je tam mnoho oddaných. And the main bazaar, the main shopping mall of Jaipur is called Jahuri Bazaar. A hlavní vlastně takové místo na nakupování, takový trh, je Bahuri Bazar. Jahuri Bazar. And you know, you got to be quick in the morning if you want to buy something, because at 12 o'clock the shops are closed. A musíte být ráno rychlí, když si chcete něco koupit, protože ve 12 hodin se ty obchody zavírají. That's a long lunch break. Tak to je docela dlouhá polední přestávka. Yeah, they close at 12 and they open again at 3. Oni to zavřou a potom to otevřou zase ve 3. Why? Proč? Because all the shopkeepers are going to the temple of Govindaji. Protože všichni ty majitelé těch obchodů jdou do chrámu Govindajiho. And they just close their shop for 3 hours, go to the temple. Prostě na 3 hodiny zavřou ten obchod a jdou do chrámu. Every day. Každý den. Každý den. That is actually, it's very possible, at least in the evening. Že ve skutečnosti je to docela možné, alespoň večer. In South Africa, I had one disciple. She was a secretary in a law firm. V Jižní Africe mám jednoho žáka nebo žákyni a ona byla sekretářkou v takové právnické firmě. So kind of a very posh, established company. Takže taková trošku nanicovatá společnost. Yes, a very reputed law firm. A very reputed law firm. Velice vážená právnická firma. Okay. And then one day she went to the boss. A jednou šla za tím šéfem. And she asked if she could, in the lunch time, do a little program with the personnel. Zeptala se, jestli by během vlastně té doby na oběd mohla udělat malý program s tím personálem. To build a little bit of a community spirit amongst the workers. Aby vytvořila trochu takový společný duch mezi těmi spolupracujícími. And the boss said, yeah, that's a good idea. A ten šéf řekl, no to je docela dobrý nápad. Go ahead. Běž do toho. And I got invited for the first program. Já jsem tímto způsobem byl pozván na první program. Everything was there. Altar, kirtan, prasadam. Všechno tam bylo. Oltář, kirtan, prasáda. And the boss came. Přišel šéf. Tasting
tasting the pakoras. Oh, very tasty. Přišel ten šéf, ochutnal pakory a řekl, velice chutné. And he didn't mind it. A vůbec mu to nevadilo. It took just one person who was bold. Prostě stačila jedna osoba, která měla odvahu. Just one person who was not afraid. Jenom jedna osoba, která se nebála. Everyone else was thinking, oh my God, I hope my boss will not find out that I'm a Hare Krishna. Každý si myslí, já doufám, že můj šéf nezjistí, že jsem Hare Krishna. But one person who was not afraid, and see how much success. A jenom se podívejte, byla to jedna osoba, která se nebála a získala takový velký úspěch. We must bring Krishna more into the forefront of our life. Takže tímto způsobem musíme přivést Krishnu víc do popředí našeho života. Krishna, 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 Krishna everywhere. Krishna všude. Until we only talk Krishna, Krishna, Krishna. Pokud nemluvíme jenom Krishna. Krishna, Krishna, Krishna. Krishna, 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 Krishna. Krishna, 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 Krishna. Krishna, Krishna, Krishna. Krishna, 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 Krishna. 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 Krishna, Krishna, Krishna. Can you translate that? Krishna, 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 Krishna. I missed a few Krishnas. Yeah. Okay, well that was it, I think. Že to stačilo, si myslím. So any questions, any comments? Takže jsou nějaké otázky nebo komentáře? Yeah. Is there, Maharaj, really anything in this world disconnected from Krishna? Existuje v tomto světě, Maharážo, opravdu něco, co je odpojené od Krishny? Yes, everything is connected with Krishna. Ano, všechno je spojené s Krishnou. Still, Krishna himself, he likes some things that he doesn't like others. Stále Krishna samotný má některé věci rád a některé nemá. Krishna says, Patam Pushtam Phalam Toyam, offer me a flower, a fruit, and leaves and water. Krishna říká Patram Pushpam Palam Toyam, opětuj mě lístek, květinu nebo vodu. You know, like Dhananjaya, he tells the story that when he first joined the devotees, Jako Dhananjaya vyprávěl příběh, jako když se, when he first joined the devotees, když se poprvé připojil podaní. So, it was an easy word. Just speculate. Joined, you ever heard of that? Anyway, so I'm sorry. We have a special Ras. It's been like this for years. So, Omlouvám se, máme takový speciální rasu, bylo to tak po celá léta. his wife is looking, what's he doing? But we always had this relationship. Jeho žena se dívá, co dělá, ale my jsme měli vždycky tento vztah. Isn't it my fault? What to do? Okay, now I have to concentrate for a moment. Yeah, so the point is this, is that Krishna is a person. So Krishna decides what offerings he wants and what offerings he doesn't. Takže bod je takový, že Krishna je osoba a rozhodne se, jaké offeringy chce a jaké nechce.
So in that way, we can see everything that is connected with Krishna's preference. Tímto způsobem můžeme vidět všechno, co Krishna přednostňuje. That's valuable. A to má cenu. Of course, everything, if you're very intelligent, you can use all kinds of things in the service of Krishna. Samozřejmě, když jsi velice inteligentní, tak můžeš používat různé věci ve službě Krishnovi. Like what will you do if someone puts a bottle... Oh, I was telling a story. See, Yes, about Dhananjaya. Dhananjaya. So Dhananjaya came and he was helping the devotees. They had a stage program. Takže Dhananjaya tam přišel, když se připojil a pomáhal oddaným, když měli program na jevišti. And he liked it so much, the stage program. A jemu se ten program na tom pódiu tak líbil, That he went out and he bought a gift for the devotees. že odešel pryč a koupil oddaný dárek. And he gave them a box with eggs. A dal jim krabici plnou vajíček. What to do, Co nadělá? You can put it in the cement, Huh? You can put it in the cement, like the Carl's brick. Yeah, exactly. So if you're very smart, you can still use it. Takže on říká, že by se to dalo dát do cementu jako na Karlově mostě a Maharaj říká, ano, když jsi velice chytrý, tak víš, jak to zaměstná. Eggs, there's nothing wrong with eggs. Není nic špatného na vajíčkách. Sometimes people ask, why can't we ask egg? Why can't we eat eggs? Někdy se lidé ptají, proč nemůžeme jít vejce. We're not killing anyone. My nikoho nezabijíme. The answer to that is like, well, actually, eggs were originally made for something else, they were meant for creating offspring, not really for food, A odpověď je taková, že ve skutečnosti vejce jsou určené k něčemu jinému, že byly určené k tomu vytváření potomstva a ne k vytváření jídla. That's why we don't eat eggs. A to je důvod, proč nejíme vejce. Yeah, fair enough. To je docela fér. You can't really. So, if one is intelligent, you can offer many things to Krishna in some way or other. Takže když je člověk inteligentní, tak či onak může obětovat mnoho věcí Krishnovi. You can drop bombs on the demons. Můžete házet bomby na démony. You can use whiskey also in the service of Krishna. Můžete použít ve službě Krishnovi také whisky. But only on the outside, not on the inside. Ale pouze na povrchu a ne dovnitř. As a desinfectant, it works very well. Funguje to velice dobře jako dezinfekce. At least in the Western movies, that's what they always do. Ale v těch západních filmech to vždycky dělají. A cowboy gets shot, and they bring a bottle of whiskey and put on some whiskey. White son. Když je kovboj postřelený, tak oni přinesou tu flašku z whisky, nebo mu to tam nalejou. Cut out the bullet. A vyříznou mu tu kulku. And the next day he's walking around again. Dalšího dne on tam znova jako jíde se po ulici. In real life it's a little different. Ve skutečném životě je to trošku odlišné. Anyway, yeah, so everything connected to Krishna. Je všechno spojené s Krishnou. Your question was answered. Tvá otázka byla zodpovězena. From above, from the heavens. Ze zhora z nebes. We had the same question with No. Rama. You and, okay, so I should ask her. Yeah. After the It must have been a funny question because the two of you were laughing very loud while you were thinking about it. Musí to být velice legrační otázka, protože se obě velice hlasitě smějete. Okay. Takže další otázky. No? Okay, then we have 5 minutes kirtan because it's not so late yet. Takže jestli nejsou otázky, tak můžeme mít další 5-minutový kirtan, protože není tak pozdě. Only 5. no.
Is that okay? Not too loud, yeah? 5. You know my 5 minutes. Look. मेरे 5 मिनट तो ऐसा है तो 5 मिनट बाबा जी का 5 मिनट तो